Čau lidi. Čau. Zase jsme tu já, Zdenda a Dan. Jo. A minule jsme točili video, kde jsme dělali challenge TikTok. Jestli jste to ještě neviděli, tak vám dám do popisku odkaz na to a můžete se na to podívat. A dnešek jsme si pro vás připravili novou challenge. Jde o to, že si vyčistíme zuby. Máme tady pastu. Jo. Vyčistíme si zuby. Čistíme zuby. Tady máme tady, jak se tomu dá říkat? Kelímek, který je... Panák, vole. Kelímek, neměli jsme žádnou skleničku, jak jsem to černou v klubovně. Je tam citronová šťáva ze 1,5 citronu. Je to docela dost. No. A jde o to teda si vyčistit zuby. A vypít šťávu. A vypít šťávu, no. Pokud nejlíp na ex. A nebudeš blinka? Já doufám, že dá, jakože celkem blízko. To je efektivní záběr, jak tvoje máma. Mám to na ksichtě. Kámo, to mám na čaj. Tak. Kámo, mě pálí huba už jen jsem si vyčistil zuby, vole. Co mám říkat já, vole? Jo, tak to byla ta lehčí práce. Teď jde na hard, teď to bude trochu mainstream, nebo jak se to říká. Takže jdem vypít. Nevoní to zdravě. Jsou to nějaký schnilý citrony, takže... Max, kámo. Kámo, to zase tak hard nebylo. Držu. Ale myslím, že lepší by bylo kousnout si otec. Chudá to výtečně. I po tý pastu. Ale pestí. Ty čuráku, ještě to rozbij, vole. To je blbě. Kámo, já citron nemám rád. Já ho miluju. A nebo vždycky citron. Já si jdu vyprat triko. Máš mu toho. Já jsem se polil. Jseš čurák. Ta pasta moc dobře nechutná. Ale ten citron. Kámo, já slintám jak fena, kámo. Jo. Takže... Easy. Ne. Kámo, a já jsem ještě spolknul nějaký semeno. Ty debila. Ty debila, víš, kolik jsem tam to... Citronový, když už. Hele jo, podívej se, kolik mě jich tam zbylo. No kámo. Je tam zbyly 3. Těším si na ten kelímek, který já jsem vyhrabal, vole. Jo, já to vidím. Závěr. Že, závěr, ty vole. Bez šabatová je zítra, nech si ty slohy najít. Já máš to mokrý Kámo, já když jsem byl malý, tak jsem strčil hřebík do zásuvky. Asi od té doby jsem tak trošku jete. Ale jsem byl malý, tak jsem běhal proti zdi. Plachuj čelo. Hardstone. Děláš ramena z mrde. Děláš ramena. Takže asi jednoduše. Bylo to nechutný. Ty drž hubu. Bylo to pěkný hnus. Ježiš. Já netrefil koš. To bylo celý video. Pokud se vám kámo, já jsem zblblý. Pokud se vám video líbilo, dejte like. Pokud chcete další video, challenge, let's draw. Kámo, ty už to Takže jednoduše, pokud chcete víc věcí, můžete nám dát odběr, subscribe. To je to samý, debila. Jo, a jelikož momentálně nemáme toho tolik v zásobě, co bychom mohli točit, někde tady nám to napište do komentářů, co máme točit, nějaký libový nápady, co není tolik okopí, nevíš. Co prostě chcete, aby jsme my dva natočili, tak nám napište dolů do komentářů. A samozřejmě, když se vám video líbilo, dejte nám like, odběr, to už to všechno slyšeli. Takže my se s váma asi loučíme. Sponzor, pičo.
Minecraft. Minecraft. Takže... Čus! Ježiši Maria! Čekobelo.